Já jsem Vladimír Samec a vítám vás u nejnovějšího dílu Page of Game. V dnešním díle Page of Game se podíváme na hru z série, která je hodně známá, a je to série The Elder Scrolls. A podíváme se na hru Neverfall. Tato hra vyšla v roce 1996, můžete si zahrát na DOSu. Tvůrce je Bethesda Softwork, je to RPGčko a je to předchozí díl před Morrowindem, takže to je druhý díl ze série. Tato hra má hned několik zajímavostí. Samo sobě Tamriel jakoby, jako kontinent, na kterém se hry Elder Scrolls odehrávají, je dost zajímavý kontinent. Mohli to navštívit v Oblivionu, ve Skyrimu nebo v Morrowindu. Možná i v Daggerfallu, pokud jste to hráli. Jak už jsem říkal, je to hra z roku 96 a je to druhý díl, protože první byl The Elder Scrolls Arena, který původně měl být jenom arena a pak z toho vznikla hra s odrozeným světem. Kulvíky si to održeli a rozhodli se, že udělají všechno větší, lepší, zajímavější. Což ne úplně se jim povedlo, ale rozhodně je to větší. A tahle hra se odehrává na mapě, která má, někdy uvádí, že rozlohu Británie, ale údajně je rozsah Daggerfallu, což je jedna část Tamrielu, je 160 000 čtverečních mil, což je dvakrát větší než Velká Británie. Na mapě se nachází 15 000 měst, vesnic a dungeonů a podle Todda Howarda, programátora, který má na svědomí i další díl, je na svědící díl Morrowind jen pouze jednou desetitisícinou rozlohy Daggerfallu. Ve hře Daggerfall bylo také 750 000 NPC postav. Zatímco v Morrowindu, což je třetí díl, bylo jenom 1000 NPCček. A si říkáte, jak mohla prostě DOSová hra v roce 96 mít takovou ohromnou rozlohu a vypadat celkem ještě dobře. Je to tak, že tvůrci vymysleli nějaký algoritmus, který náhodně generoval ty města, postavy, úkoly, prostě všechno na té mapě. Takže jste vlastně mohli hrát hru stovky hodin a mohli se furt nacházet nové věci. Nebo jste tu hru zapli znova. Mohli jste prostě potkávat nové místa, prozkoumávat. Samozřejmě hra, stejně jako všechny Elder Scrolls hry, má hlavní příběh. Tenhle ten příběh má, myslím, že 4 konce. Ne, 6 konců. A samozřejmě hodně zabugovaná, protože hodně toho dělá ta hra sama. A kvůli rozloze a malému vývojářskému studiu nebylo možné, aby tu hru odladili. Což lidé víceméně přetrpěli, protože to, co jim vývojáři nabídli, bylo něco ohromného. A také zajímavost, která se poprvé se v sérii objevil systém levelování schopností, které používáte nejčastěji. Do té doby v RPGčkách, nebo většině, asi ve všech, jste měli to, že jste prostě získali body a ty jste si rozdělili do skillů prostě. Teď si dám 5 bodů do síly, teď si dám 6 bodů do kostelby a 2 do magie. Zatímco tady, když jste hráli celá za mága a když jste použili magii, tak se vám automaticky samozřejmě zvyšoval skill v magii a byli jste lepší a lepší kouzelníci. Výborný, výborný zlepšováček. A co říct ještě z dnešního pohledu? Z dnešního pohledu co ohledně grafiky je hra hodně pěkná, jsou to sice všechno sprite, které se vlastně natáčejí stejně jako co u Dooma, jenom tam podle toho, jak na ně koukáte. Takže je to jenom iluze 3D. Ale přesto je hra vyvedená v pěkném stvárnění, má docela zajímavý videjka v sobě, intra a tak, které jsou hraný. Samozřejmě příběh má 6 konců, což je hodně zajímavý, máte tam stovky vedlejších úkolů, na kterých můžete zabít hodiny a hodiny času. Ale taky ta hra už má v dnešní době problém se spuštěním na dnešních počítačích a upřímně je trochu těžkopádná a těžká na ovládání. Nějakou chvilku trvá, než se do toho zahrajete a zvyknete si. A já bych vám ji asi už ani nedoporučoval zkoušet jí hrát, pokud jste ji nikdy nehráli, protože asi už vás nezaujme. Je to určitě hodně zajímavá hra a slouží si, aby jsme se o ní aspoň zmínili.
ale pokud si chcete zahrát nějaký příběh z Tamriel, tak jak říkám, máte tady Morrowind, Oblivion, Skyrim. Tyhle tři hry, když si zahrajete, bude to spokojnější. A moje vlastní zkušenosti s touhle hrou jsou pramalý, protože jsem na ní narazil nedávno. Hrozně se mi líbila jakoby vzhledově. Ohledně toho hraní, jako vám je působilo fakt těžkopádně a moc mi to nešlo, protože hra je poměrně obtížná. Poměrně dost obtížná podle mě. Ale určitě ve své době to bylo něco úžasného. Možná, že kdybych na ní narazil tehdy, tak bych se od ní nemohl odtrhnout. No. Takže to bude všechno pro tenhle díl. Pokud se vám líbilo, dejte mu like. Popřípadě zanechte komentář, ve kterém vzpomínáte na tuhle tu hru, jestli jste se s ní setkali, jestli jste ji hráli, vaše zážitky, vaše historky z hraní, cokoliv, co vás napadne. Já se s vámi loučím, takže u nějakého dalšího dílu. Zatím čus.